Dobré ráno, vážení účastníci našeho webcastu. Jsem ráda, že vás můžu dnes přivítat na našem pravidelném hodinovém povídání o tom, co je nového v oblasti personalistiky. Doufám, že všichni slyšíte, ti, co se účastní už několikáté akce, tak vědí, že mohou při prezentaci zasílat dotazy. Takže na svých obrazovkách byste měli vidět políčko, kam můžete zaslat dotaz. My sice vás nevidíme, ale prostřednictvím těchto dotazů máme od vás zpětnou vazbu a můžeme třeba přizpůsobit tématiku tomu, co vás zajímá, čemu se chcete věnovat. Případně pokud byste měli složitější dotazy, můžeme se k ním vrátit po ukončení našeho sezení, našeho povídání a kontaktovat vás napřímo. Stejně tak i na nás budete mít kontakty a pokud by vás něco z přednášených témat zaujalo, ozvěte se nám, můžeme to probrat podrobněji. Takže to k organizačním záležitostem a teď už vás seznámím s tím, co jsme si pro vás dnes s kolegou Honzou Procházkou připravili. Mé jméno je Lucie Rytířová a jsem manažerkou v daňovém oddělení společnosti Deloitte, kde se zabývám vším, co se týká zaměstnanců, ať už je to daň z příjmů, sociální zabezpečení, zdravotní pojištění, zaměstnanecké benefity, různé cesty do zahraničí, cestovní náhrady a tak podobně. A můj kolega Jan Procházka je advokátem ve společnosti Ambrus Dark Deloitte Legal a zabývá se zaměstnancemi zase z té stránky zákoníku práce, zákona o zaměstnanosti a vším, co se naopak daní netýká. Když se podíváme, co jsme si pro vás připravili, jako horkou novinku máme mezinárodní studii o podmínkách a nákladech na propouštění zaměstnanců, kterou prováděla společnost Deloitte ve 29 evropských zemích a jejíž závěry představil kolega Procházka včera v České televizi a v těchto dnech budou představovány v médiích. Srovnáme si, jak je na tom Česká republika je. Další část, které se budeme věnovat, je agenturní zaměstnávání. V této oblasti se na příští rok chystají výrazné novinky, které ve většině případů nebudou pozitivní a které by mohly ovlivnit jak agentury práce, tak firmy, které agenturní zaměstnance využívají. Dále zmíníme nejžavější judikáty v pracovně právní a daňové oblasti, které se týkají zaměstnanců. A přestože je teprve červen, tak si řekneme už dopředu, co se na nás chystá pro rok 2016, abyste věděli, s čím můžete počítat třeba při přípravě rozpočtu na vaše zaměstnance na příští roky. Takže to bylo k úvodnímu obsahu. A já už teďka předám slovo kolegovi Honzovi Procházkovi, který řekne bližší informace o tom, co zjistila ta srovnávací studie o propouštění zaměstnanců. Dobré odpoledne i ode mě. Já v tuhle chvíli bych vám, jak bylo avizováno, rád představil základní parametry té studie, její základní výsledky, alespoň v obrysech, tak, jak je můžete vidět na svých obrazovkách. Nicméně bych chtěl především vás pozvat k tomu, abyste tu naší studii, která v nejbližších dnech by měla být zpřístupněna i našich webových stránkách, abyste ji vyhledali, podívali se do ní a samozřejmě si tam našli to, co každého z vás může v té vaší každodenní praxi nejvíce zajímat. Ta studie byla provedena sítí našich advokátních kanceláří pod značkou Deloitte Legal,
v 29 evropských státech a jejím cílem bylo porovnat náklady na propouštění zaměstnanců v těchto zemích, jak z pohledu toho, když jsou zaměstnanci propouštěni z organizačních důvodů, tak i za situace, kdy jsou propouštěni z důvodů na straně zaměstnance. Rovněž pro lepší porovnání byly do studie zařazeny tři různé kategorie zaměstnanců z hlediska jejich služebního věku, tedy seniority, tak, aby v tom porovnání vždycky vynikly rozdíly mezi tím, když je propouštěn zaměstnanec, řekněme, na počátku své kariéry a mezi tím, když bude propouštěn zaměstnanec už seniornější, neřkoliv zaměstnanec v předdůchodovém věku. Co vyplynulo z výsledků naší studie? Především k určitému našemu překvapení se ukázalo, že v určité kategorii zaměstnanců a druhu výpovědi je Česká republika relativně nejdražší zemí. My jsme vycházeli ze stejných mzdových nákladů, to znamená, že samozřejmě ve skutečnosti ty mzdové náklady by byly odlišné, ale pokud jsme vyšli ze stejných mzdových nákladů, tak abychom měli porovnatelná data, pak nám vyšlo, že propustit zaměstnance relativně na začátku jeho pracovní kariéry je v České republice spíše drahé ve srovnání s ostatními evropskými zeměmi. Naopak, jak jsme postupovali v těch příkladech, které jsme zkoumali směrem k vyšší senioritě zaměstnanců, tak jsme zjišťovali, že ta Česká republika z hlediska nákladovosti se propadá, až se nakonec propadla do spodní třetiny žebříčků u propouštění zaměstnanců relativně nejseniornějších. Je to z toho důvodu, a my si to také vysvětlujeme tak, že vlastně české pracovní právo relativně málo zohledňuje senioritu zaměstnanců v tom, jaké jim přiznává a poskytuje pracovní i mzdové podmínky. To je poměrně rozdíl oproti situaci zejména v západní Evropě, kde přeci jen ta seniorita a ten služební věk zaměstnanců jsou v těch jejich pracovních podmínkách zohledněny více. Ať už tady to zohlednění nebo zvýhodnění má podobu třeba delší výpovědní doby nebo vyššího nároku na odstupné, případně i úplně jiné podmínky typu delší dovolené. V České republice, jak víme, se sice odlišují nároky zaměstnanců na odstupné podle jejich seniority, nicméně ty nároky se odstupňovávají po jednom, dvou, respektive více letech trvání pracovního poměru, což je ještě relativně velmi mírná progrese oproti tomu zahraničí. Takže, jak říkám, Česká republika relativně velmi stejné, velmi podobné náklady na propouštění zaměstnanců juniorních i seniorních. Oproti tomu, zejména na západě Evropy, ty náklady směrem k té vyšší senioritě rostou podstatně výrazněji, než je tomu v České republice. Z hlediska toho průměru nákladového patří ale Česká republika stejně jako střední východní Evropa stále ještě k podstatně levnějším zemím proti západní Evropě, a to i při zohlednění toho, že jsme vycházeli ze stejné mzdové základny. Je to z toho důvodu, že ty nároky, které vlastně zaměstnancům přiznává zákonodárství, zejména v západní Evropě, jsou poměrně relativně štědré, a to dokonce i v těch zemích, které v poslední době se s tímto potýkaly a měly určité problémy s vysokou nezaměstnaností a museli přistoupit k určitým reformám svého pracovního zákonodárství, jako je třeba Španělsko nebo Itálie. I stále, a je to pochopitelné, protože z roku na rok ty reformy nemohou být nějak výrazně progresivní, i stále ještě tam ty náklady jsou relativně dost vysoké oproti nákladům v našich podmínkách. Jak jsem říkal, to propouštění těch zkušenějších zaměstnanců u nás je nižší, je to právě z těch důvodů nižších nároků poskytovaných při skončení seniorním zaměstnancům. Co naopak jsme z té studie zjistili, že je velmi podobné z hlediska propouštění, je fakt,
že stejně jako v České republice, tak i ve většině ostatních evropských zemí není možné zaměstnance propustit bez uvedení důvodu, respektive z libovolného důvodu. To znamená, že v tomhle ohledu se Česká republika řadí relativně k tomu pracovně právnímu mainstreamu. I v zahraničí jsou určité důvody potřebné. Jsou však výjimky, například je to v Belgii, kde ten důvod není zapotřebí uvést. Na druhé straně tato relativně velká flexibilita je vykoupena tím, že ty náklady na to propouštění jsou potom o to vyšší. To znamená, je to jakési vykoupení zaměstnavatele z pracovního poměru s tím, že ta plnění, která se při téhle příležitosti zaměstnanci poskytnou, jsou ve srovnání s těmi českými několikanásobná. V čem je české pracovní právo rovněž velmi podobné, jako jsou ty ostatní právní řády v Evropě, je také to, že v případě, že je dána neplatná výpověď, tak vlastně zaměstnanec se u soudu má právo domoci pokračování toho pracovního poměru. To je velmi podobné i jinde, nicméně stále existují v Evropě země a je to jakési odlišné pojetí tady těchto nároků z neplatného rozvázání, které v takovém případě zaměstnanci pouze přiznávají právo na finanční kompenzaci. To znamená, že pokud je mu dána neplatná výpověď, do práce se už sice nevrátí, ale je adekvátním způsobem odškodněn. Naopak ten rozdíl v tom českém právu, a to z té studie také vyplynulo, je v jeho relativně velkém formalismu. To znamená, ty postupy, které vedou ke skončení pracovního poměru ze strany zaměstnavatele, jsou relativně striktně předepsány zákonem. Sami to znáte ze své praxe v případě dávání výtek při porušení povinnosti, v případě výzev k odstranění neuspokojivých pracovních výsledků. I z hlediska obsahu výpovědi jako takové, kde ty důvody musí být přesně vymezeny tak, aby nebyly zaměnitelné a nelze je dodatečně měnit. To vše samozřejmě podpořeno ještě požadavkem písemné formy pro všechny tyto úkony. Dělá z toho českého právního řádu relativně formalizovaný právní řád z hlediska toho, co je zapotřebí dodržet při skončování pracovního poměru. To znamená, tady ta forma do značné míry vítězí nad obsahem a je třeba tomu při skončení pracovního poměru i před ním ze strany zaměstnavatele věnovat náležitou pozornost, protože určitě budete vědět i ze své praxe, velmi často se vyskytují případy, kde k nějakému porušení, k nějakému vadnému jednání ze strany zaměstnance sice došlo, ale protože ta záležitost nebyla zákonným způsobem zdokumentována a zohledněna v těch dokumentech, které se používají při skončení pracovního poměru, tak přesto byla právě soudem potom vyslovena třeba neplatnost dané výpovědi. Takže tohle je věc, kde je potřeba tomu věnovat určitou pozornost. Tak, já děkuji za tu úvodní část ohledně studie o propouštění zaměstnanců. A my teď přejdeme k trošku zdánlivě jinému tématu, a to k agenturním zaměstnancům. A máme tu otázku, jestli využíváte služeb agenturních zaměstnanců, protože to je často řešení, jak pro zaměstnavatele nahradit nebo jak se vyrovnat s krátkodobým přebytkem práce a nedostatkem vlastní pracovní síly, kdy zaměstnavatelé využijí agenturní zaměstnance místo toho, aby si najímali vlastní lidi, kteří jsou pro ně nákladnější, protože je složitější je zase propustit. Jak jsme si řekli, neexistuje nebo ty možnosti, jak jednoduše propustit, jsou v České republice velmi omezené. A proto agenturní zaměstnávání je v České republice tak populární, ale chystají se nám tady nějaké změny. A
Já děkuji těm, co se účastnili zatím našeho hlasování. Jednoznačný výsledek 77% hlasujících říká, že agenturních zaměstnanců využívají. Takže my bychom se podívali na to, co se nám u agenturních zaměstnanců v nejbližší době změní, abyste věděli, na co se připravit. Tak určitě pro tu drtivou většinu z vás, kteří agenturní zaměstnance využíváte a využíváte k tomu, abyste překlenuli určité období, kdy je nějaká zvýšená potřeba pracovní síly, tak ta reforma nebude dobrou zprávou, protože tak, jak je v záhlaví snímku, který vidíte před sebou, jedná se o výrazné zpřísnění. Ačkoliv ta novela sama o sobě obsahuje, řekněme, tři různé kategorie opatření vůči agenturám práce, to znamená, že se možná může jevit na první pohled do nějaké míry vyrovnanou novelou, jedná se o takové zásahy do agenturního zaměstnání, že se domnívám, že mohou mít do značné míry fatální dopad na to, jak budou agenturní služby vypadat v případě, kdyby k přijetí tady té novely došlo. Ta novela v tuhle chvíli je v připomínkovém řízení, shodou okolností připomínky bylo možné podávat do dnešního dne na Ministerstvu práce a sociálních věcí. Vím, že tohle bylo předmětem živého zájmu nejen agentur práce samotných, ale i veškerých zaměstnavatelů, kteří agenturní zaměstnance využívají, že se prostřednictvím různých kanálů a i my jsme se na tom podíleli, zapojili do toho připomínkování té normy, která skutečně v té podobě, v jaké je navržena, by znamenala podstatný zásah do tohohle odvětví a do tohohle typu biznisu. Takže uvidíme, to připomínkové řízení končí dnes a uvidíme, kolik těch připomínek nakonec bude, jak se s nimi předkladatel vypořádá a jaká bude nakonec ta podoba té novely, která půjde do vlády, případně do parlamentu. Samozřejmě o všech těchto věcech a novinkách vás budeme informovat jak v našich pravidelných newsletterech, případně webcastech, tak i prostřednictvím naší mobilní aplikace, kterou máte možnost si stáhnout na své mobilní telefony. Ta první kategorie změn jsou skutečně ty, které zásadním způsobem zasáhnou do toho agenturního zaměstnávání. Označili jsme je v naší prezentaci jako koncepční změny. První z nich je určitá kvóta na agenturní zaměstnance, které bude možné vlastně, aby zaměstnavatel měl přidělené. Ta navrhovaná hodnota kvóty činí v tuto chvíli 15% a mohla by skutečně některé zaměstnavatele zasáhnout, protože ta hodnota je překročena. Zaměstnavatel by vlastně nemohl si nechat přidělit agenturní zaměstnance ve větším rozsahu. Já možná tady požádám o doplnění ta kvóta se bude počítat k jednomu každému okamžiku nebo v rámci měsíce, roku? Těžko říct zatím. Ne, ten přepočet je stanoven, nicméně i to, jakým způsobem bude nakonec nastaven, povede jenom k další určité administrativní zátěži na straně těch uživatelů. To znamená, ono je v podstatě jedno, jaký bude ten výsledný mechanismus. V každém případě to bude znamenat další povinnost nějakým způsobem evidovat a kalkulovat s počtem vlastních zaměstnanců a porovnávat to s počtem přidělených zaměstnanců agenturních. Co je podstatné, určitá zvažovaná varianta v tomto ohledu byla ta, aby ta kvóta byla dohodnuta s odborovou organizací, což tedy shodou okolností je už možnost, která v zákoníku práce je zakotvena nyní. Takže už v současné době, a myslím si, že to je tak maximální rozumná restrikce, která
která může dávat smysl a v praxi nebyla příliš využívána, pokud má odborová organizace v konkrétním podniku zájem o to, aby byl počet agenturních zaměstnanců nějakým způsobem omezen, pak měla možnost se na tom se zaměstnavatelem dohodnout v kolektivní smlouvě. Ty dohody se určitě v praxi vyskytly, ač nebyly nějak časté. A domnívám se, že pokud tady byl nějaký zájem to na úrovni podniku formou kolektivního vyjednávání takto omezit, tak mohl být naplněn už za současného znění zákoníku práce a nebylo nutné striktně regulovat ten poměr nebo počet agenturních zaměstnanců i zákonem. Takže to je určitá nepříjemnost, která bych řekl, že podstatným způsobem ovlivní ty uživatele agenturních zaměstnanců. Pokud jde o stranu agentur, ty zasáhne především koncepční změna spočívající v tom, že by měla být odňata výjimka na řetězení pracovních poměrů na dobu určitou. To nastavení velmi často funguje tak, že ten zaměstnanec je vlastně zaměstnán pouze na dobu přidělení ke konkrétnímu uživateli a vlastně skončením toho přidělení ten jeho pracovní poměr skončí. Není to nutnost, ale bývá to forma, která ze strany agentury je volena a samozřejmě má to tu výhodu, že v případě skončení toho tímto způsobem není nutné zaměstnanci poskytovat výpovědní dobu a případné odstupné. Samozřejmě tím, že by tato výjimka padla, agentury práce by spadly do obecného režimu řetězení pracovních poměrů na dobu určitou, to znamená v jejich případě třikrát by mohly toho zaměstnance tímto způsobem zaměstnat, pak by byla nutná až tříletá přestávka v tom zaměstnávání, respektive bylo možné samozřejmě ho zaměstnat na dobu neurčitou, což ale v případě skončení přidělení by vedlo k nákladům na straně agentury na propuštění toho zaměstnance, které by samozřejmě mohly a pravděpodobně i byly přeneseny na toho uživatele. Je to věc, která do značné míry jde proti vůbec smyslu agenturního zaměstnávání, které je takto nastaveno a tu výjimku v zákoně má právě z toho důvodu, aby to zaměstnávání a to přidělování bylo takto flexibilní a aby bez dalších nákladů bylo možné obsazovat právě ta místa u těch uživatelů, která jsou do nějaké míry pouze přechodná, jsou to prostě místa vytvořená nějakou přechodnou potřebou práce a není možné je obsadit kmenovými zaměstnanci, mohou se vyskytovat například i sezóně nebo v nějakých pravidelných cyklech. Tohle by byl tedy velmi vážný zásah, který by se mohl projevit, nebo určitě by se i projevil v té nákladové stránce agenturního zaměstnávání. To znamená, že by měl dopad jak na agentury, tak i na uživatele. Z hlediska dalšího zpřísnění nebo regulace agenturního zaměstnávání přináší novela několik novinek, nicméně tady v tomto ohledu, byť jsou to věci nepříjemné, tak máme za to, že agentury práce, které podnikají zcela legálně a v pořádku, tak jsou do nějaké míry už zvyklé na to, že jsou v hledáčku státních orgánů z hlediska zpřísňování podmínek, za jakých podnikají, takže tyto další zpřísnění jsou jen dalším krůčkem v tomto směru, že to agenturní zaměstnávání je velmi přísně a řekl bych podstatně přísněji regulovaným odvětvím, než která jiná odvětví, která by si to možná zasloužila více. Kromě toho, co už agentury v tuto chvíli musí, typu povinné pojištění, stanovisko ministerstva vnitra k jejich činnosti a další, tak by měly přibýt další povinnosti, které by museli splnit,
Předkladatelé odůvodňují tady tyhle nové povinnosti tím, že by chtěli ten trh i nadále ještě pročistit, protože statisticky v Česku vychází ten počet agentur jako relativně vysoký. Nicméně ta opatření, která se připravují, by mohla vést i k tomu, že by s dítětem s vaničkou vylili i dítě. To zpřísnění konkrétně spočívá v tom, že na straně agentury ta odpovědná osoba by povinně musela být zaměstnávána v pracovním poměru nejméně na 20 hodin týdně podle současného znění návrhu. Od agentur práce by se vyžadovalo složení určité finanční kauce, která by v případě odejmutí toho povolení potom propadla státu. Vznikla by určitá komise k posuzování žádosti o zprostředkování zaměstnání, čili taková dílčí opatření, která ale opět nějakým způsobem stěžují získání té licence a podnikání v téhle oblasti. Naopak určitého uvolnění by se agentury práce mohly dočkat ohledně povolování své činnosti, kde by to klíčové povolení, na základě kterého působí, se nově opakovaně udělovalo na dobu neurčitou, což by jim ušetřilo do značné míry nějaké prostředky za opakované podávání tady těchto žádostí. Takže to je v sumě obsah té novely, která se chystá. Jak jsem říkal, je to novela, která dopadne nejen na agentury, ale může mít dopad jak nákladový, tak i regulatorní i na uživatele. A my ji budeme i nadále sledovat a doporučujeme, abyste ji sledovali s námi, protože, jak vyplývá i z naší mini ankety, agenturní zaměstnávání je věc, kterou používá velká většina českých zaměstnavatelů. Tak a po agenturním zaměstnávání, což je oblast, kde se na nás změny teprve chystají, tak se podíváme na judikáty, což už je záležitost řešící současnou legislativu a mnoho věcí se může objevit, nebo mnoho věcí, které se u soudu objevují, se může objevit i o vás. Podívejme se, když jsme na začátku začali o propuštění zaměstnanců, na toto téma i dále a řekneme si něco o zdravotních důvodech pro skončení pracovního poměru a o soudních rozhodnutích, které se nám na toto téma objevily. Tak já jsem tady pro toto téma spíše než po těch soudních rozhodnutích se rozhodl jít po takových klíčových aspektech těch jednotlivých důvodů pro skončení pracovního poměru, které jak na základě těch rozhodnutí, tak i případně na základě nejnovějších právních názorů odborníků, které se objevují v komentářích nebo v časopiseckých článcích, se zdají být do značné míry kontroverzní a vzbuzující diskuze. Nemohu slíbit, že to dneska všechny ty problémy, které s tím jsou spojené, vyřešíme, nicméně alespoň vás upozorníme na ty aspekty rozvazování pracovního poměru, které nemusí být tak úplně jisté v tuto chvíli a jim se vyplatí určitě při tom skončení pracovního poměru věnovat pozornost. Pokud jde o skončování pracovního poměru ze zdravotních důvodů, potom víme, že ty výpovědní důvody v zákoníku práce na to jsou dva, jsou obsaženy v paragrafu 52 písmeno D, respektive E, a v podstatě se liší jenom tím, co je příčinou té zdravotní nezpůsobilosti zaměstnance. Totiž zda ta příčina je obecná, anebo se jedná o nějakou příčinu, která je přičitatelná zaměstnavateli, jak v podobě nemoci z povolání nebo pracovního úrazu, či případně dalších situací, které jsou tam vypočteny. V každém případě, ať se jedná o to propuštění ze zdravotních důvodů s jakoukoliv příčinou, tak vždycky k tomu, aby mohla být dána výpověď, je zapotřebí, aby zaměstnavatel disponoval lékařským posudkem, z něhož vyplývá, že zaměstnanec dlouhodobě pozbyl zdravotní způsobilost konat dále dosavadní práci.
Ač by se mohlo zdát, že se jedná o poměrně banální podmínku, tak bohužel i tady ohledně toho se v poslední době objevily pochybnosti. A to z hlediska toho, jaká je vlastně ta povaha lékařského posudku. Pokud jste četli velký komentář k zákoníku práce, tak do značné míry se tam operuje tím, že ten lékařský posudek poté, co proběhla ta velká novelizace pracovně lékařských služeb. Takže ten lékařský posudek je vlastně jakýmsi dobrozdáním, které má nějaký svůj význam, má i nějakou svou váhu, nicméně není nadán jakousi domněnkou správnosti, to znamená tím, že to, co v něm je obsaženo, je bez dalšího pravda. To, že by lékařský posudek skutečně takovým dobrozdáním byl, by mělo za následek, že například pokud by na jeho základě byla dána výpověď a zaměstnanec se takové výpovědi bránil u soudu, pak by i u soudu mohlo být zkoumáno na základě znaleckého posudku, což je jakási vyšší forma tohoto posudku, zda skutečně ty zdravotní důvody byly naplněny. A i přesto, že by vlastně původní lékařský posudek, který byste měli k dispozici, konstatoval, že ten zaměstnanec pozbyl dlouhodobě tu zdravotní způsobilost, tak vlastně v rámci toho soudního řízení by mohlo tím znaleckým posudkem vyjít najevo i něco jiného a ta výpověď by mohla být uznána za neplatnou. Je to názor, který v téhle oblasti by určitě vedl k zvýšení už tak relativně vysoké nejistoty při skončování pracovního poměru. Na druhé straně by také měl za následek opačný přístup, to již ten, že vlastně ten lékařský posudek, pokud je pouhým dobrozdáním, tak vlastně dost možná není vůbec potřeba. To je názor, který v reakci tady na ty názory prezentované soudcem Nejvyššího soudu, panem doktorem Drápalem, se samozřejmě také objevují. A pak se nás zaměstnavatelé ptají dobře, tak když je to tedy jenom dobrozdání, tak my možná ty posudky vůbec nepotřebujeme. A když se nám bude zdát, že prostě ten zaměstnanec tu způsobilost nemá, tak tu výpověď dáme a když se bude bránit u soudu, tak prostě uvidíme. My tady tenhle přístup v žádném případě nedoporučujeme, ani si nemyslíme, že má oporu v zákoně, protože ten zákon jednoznačně stanoví to, že ty lékařské posudky mají být vyhotoveny předtím, než se k výpovědi přistoupí. To znamená, nevidíme tady žádnou oporu pro to, aby ten lékařský posudek se nevyhotovoval. Bohužel, pokud Nejvyšší soud eventuálně setrvá na svém názoru, že ten lékařský posudek má povahu pouhého dobrozdání a může být tedy v soudním řízení i překonán jiným posudkem, tak samozřejmě ten dopad, o kterém jsem mluvil na začátku, to znamená, že tady bude určitá nejistota o tom, když bude dávána výpověď, jestli náhodou pak u soudu nevyjde najevo něco jiného, tak ta nejistota tady zůstane a bude zapotřebí s ní počítat. To znamená, v té praxi se to projeví tak, že samozřejmě i nadále ty výpovědi budou dávány pouze na základě těchto posudků. Bude potřeba ale mít na paměti, že ten posudek může být zvrácen a samozřejmě, pokud by tam byla už v tu chvíli jakákoliv pochybnost na straně zaměstnavatele o tom, že ten posudek je správný nebo ten jeho závěr, tak samozřejmě bude lepší. Přestože budu mít formálně v ruce správný posudek s příslušným závěrem, být v dávání té výpovědi opatrnější. To znamená nespoléhat se jednoznačně na to, že pokud ten posudek k tomu závěru nedospěje, tak je pro tu výpověď bez dalšího použitelný a z hlediska zaměstnavatele se jedná o zcela bezpečný a bezrizikový přístup. Tomu by tak již nebylo. Pokud jde o druhou do značné míry kontroverzní záležitost, ta byla vyvolána
taktéž rozsudkem nejvyššího soudu, který už ale byl přijat před nějakou dobou a týkal se toho, že vlastně v tom posudku by neměl být uveden pouze závěr o tom pozbytí dlouhodobé zdravotní způsobilosti, nýbrž by rovněž mělo být uvedeno, z jaké příčiny se tak stalo. To znamená, aby bylo možné na základě toho posudku rozlišit, jestli se jedná o tu příčinu obecnou a je tady možnost dát výpověď podle písmene E, anebo jestli se jedná o tu příčinu kvalifikovanou, to znamená nemoc povolání nebo pracovní úraz, a je zapotřebí přistoupit k výpovědi podle písmene D. To rozlišení samozřejmě má svůj význam pro zaměstnance i zaměstnavatele, a to v tom, že zatímco ty náklady spojené, dejme tomu, s nemocí z povolání nebo pracovním úrazem budou potom zaměstnavateli uhrazeny úrazovou pojišťovnou, tak při výpovědi z důvodu nemoci z povolání nebo pracovního úrazu má zaměstnanec právo na odstupné ve výši 12 násobků průměrného měsíčního výdělku, což je náklad, který za toho zaměstnavatele pojišťovna neuhradí, a je to náklad dosti citelný. A samozřejmě i z hlediska zaměstnance je důležité, aby na základě té výpovědi, tam, kde na to má i právo, aby se tady k tomu odstupnému dostal, to jest, aby i zaměstnavatel věděl už na základě toho posudku, k jakému typu výpovědi má přistoupit a zda má zaměstnanci v této souvislosti poskytnout i příslušné odstupné. My v každém případě doporučujeme, aby ty lékařské posudky v tuto chvíli byly doplněny tady o ten údaj, byť musím upozornit na skutečnost, že to konečné rozhodnutí o tom, zda tou příčinou pozbytí dlouhodobé způsobilosti je nemoc povolání, či je nemoc povolání, vlastně nebude ležet na tom lékaři, který vydává ten posudek, nýbrž na specializovaném středisku nemocí z povolání, které jediné je vlastně kompetentní s konečnou platností o té nemoci z povolání rozhodnout. Takže i to tu situaci do značné míry komplikuje, ale v těch běžnějších případech, tam, kde ta příčina je obecná a je to tomu lékaři, který vydává posudek, i zřejmé, doporučujeme, aby ten posudek tady tenhle údaj obsahoval, to znamená to, že to pozbytí zdravotní způsobilosti bylo zapříčiněno nějakým obecným onemocněním. A to přesto, že určitě uvidíte názory v tom směru, že ten judikát, který vlastně tady o té povinnosti se jako první zmiňuje, se vztahuje ještě k té předchozí úpravě pracovně lékařských posudků. To znamená, v tuto chvíli, jestliže ten posudek je pouhým dobrozdáním, je pak otázka, jestli musí všechny tyto formální náležitosti též obsahovat. Ale vzhledem k tomu, že v běžném provozu to vydávání posudků je relativně častá záležitost, s tím, že doporučujeme, aby ty vzory, ty formuláře byly vždycky s tím lékařem předem odsouhlaseny. Není důvod pro to, aby tady ten vzorový formulář byl tady o ten údaj ještě doplněn a aby se předešlo jakýmkoliv rizikům v téhle souvislosti. V případě, že už ten posudek máme v ruce, tak vlastně zákon nám stanoví povinnost převést zaměstnance na jinou práci, respektive nám dává možnost dát tomu zaměstnanci výpověď. Otázka, která v téhle souvislosti vystává, je ta, jestli jsem povinen primárně zaměstnance převést na jinou práci, respektive a teprve pokud k tomu nedojde z nějakého důvodu, protože tu práci nemám, mohu dát výpověď, respektive jestli si mohu zcela svobodně vybrat, který z těchto přístupů zvolím, anebo jestli je možné dát výpověď a ještě na výpovědní dobu třeba převést na jinou práci. Tady v tomhle vznikly v poslední době určité nejasnosti. My jsme zastávali ten názor, že tady tyhle dvě alternativy, které má zaměstnavatel k dispozici, jsou na volném uvážení zaměstnavatele. To znamená, zaměstnavatel se může vybrat, jestli zaměstnance převede, respektive mu dá výpověď. Ta úvaha byla založena na tom, že přímo v textu zákona u toho výpovědního důvodu ze zdravotních důvodů není uvedeno jako podmínka pro dání té výpovědi pouze pokud není možné převedení, nebo pouze pokud nebyl převeden. To znamená, že máme za to, že ta
jakási povinnost převedení je alternativou, která nesouvisí přímo s tím, zda je zaměstnanci dána výpověď. Musím ale říct, že v poslední době k tomu jsme zaznamenali odlišné názory a že se objevují i názory, že skutečně primární povinností zaměstnavatele je to převedení a ta výpověď je vlastně formulována pouze tak, že zaměstnavatel může dát výpověď, zatímco převést musí. Takže opět vás musím upozornit tady na tuhle alternativu. Co se domnívám, že je relativně jasné a jisté, je to, že pokud toho zaměstnance už převedu, protože to místo pro něj mám, tak mu nemohu dát výpověď. Protože tím jsem vyčerpal jakousi tu svou možnost volby a protože samozřejmě ve chvíli, kdy on je převeden na místě, které může z hlediska svého zdravotního stavu vykonávat, tak vlastně není důvod pro tomu už dávat výpověď. Takže tady z toho hlediska myslím, že je situace relativně jasná. Nedoporučujeme tím pádem ani převádět zaměstnance, kterému byla dána výpověď na tu výpovědní dobu, byť tady by bylo možné podle mého názoru i diskutovat o tom, jaké by bylo eventuálně to pořadí těch úkonů, to znamená ve chvíli, kdyby nejdřív byla dána výpověď, pak samozřejmě je otázka, zda by aspoň na tu výpovědní dobu nemohl být převeden, byť opět je tady to riziko, že by proti tomu mohl zaměstnanec argumentovat tím, že vlastně pro něj se u zaměstnavatele to uplatnění našlo, tak proč vlastně má ten jeho pracovní poměr končit. Poměrně ošemetnou otázkou je v téhle souvislosti rovněž to, zda po dobu, kdy ten zaměstnanec, protože není možné ho převést a je ve výpovědní době, má pobírat náhradu mzdy. Protože nepochybně, pokud má posudek na to, že nemůže konat tu dosavadní práci, tak samozřejmě zaměstnavatel ho nemůže touto prací zaměstnávat. A je otázka, o jakou překážku v práci se jedná. Nepochybně nějaká překážka je na straně zaměstnance z důvodu toho zdravotního stavu ve chvíli, kdy se jedná o tu obecnou příčinu, to znamená zdravotní stav, který je přičitatelný jenom jemu. Naproti tomu na straně zaměstnavatele je ta překážka, že samozřejmě nemá třeba žádnou vhodnou práci pro toho zaměstnavatele. Dává tedy zaměstnanci výpověď a po dobu výpovědní doby je otázka, jaké případné náhrady zaměstnanci náleží. My jsme relativně toho striktního názoru, že ve chvíli, kdy se jedná o zdravotní stav, který není nějak zapříčiněn činností u zaměstnavatele, takže nejde o nemoc povolání ani pracovní úraz, tak ta překážka by měla být neplacená. Bohužel není to jednak úplně rozšířený názor v praxi a na jeho potvrzení dosud ku podivu vyšly pouze rozsudky krajských soudů. Nejvyšší soud se k tomuto tématu, pokud vím, dosud nevyjadřoval. Takže ta otázka na té nejvyšší úrovni není ještě jednoznačně rozhodnutá a víme z praxe, že většina zaměstnavatelů se uchyluje k opatrnější alternativě, to jest tu náhradu mzdy poskytovat. Jak jsem říkal, můj osobní názor je ten, že v případě, kdy to onemocnění je zapříčeno pouze na straně zaměstnance, tak by ta náhrada mzdy poskytována být nemusela. Co je samozřejmě určitým rizikem pro zaměstnavatele téhle souvislosti, je to, že pokud zaměstnance nepřevede, tak ten zaměstnanec okamžitě zruší pracovní poměr. Třeba i po dobu té běžící výpovědní doby. Samozřejmě mu v tom případě náleží i náhrada mzdy ve výši průměrného měsíčního výdělku za výpovědní dobu, což konec konců může být totéž, co by mu náleželo v případě, že by po tu výpovědní dobu byl na překážce, která by byla placená. Takže z hlediska zaměstnavatele by to vyšlo na stejno. V případě, že by ta překážka byla neplacená, tak by to byla určitá cesta, jak se vlastně zaměstnanec dostane k nějakým penězům. Na druhé straně pro zaměstnavatele tu situaci tímhle způsobem do značné míry usnadní tím, že
nebude pak žádná kontroverze ohledně skončení toho pracovního poměru a nebude hrozit žádné soudní řízení nebo napadení té výpovědi ze strany zaměstnance. Tak a my si tady dáme ještě jednu otázku právě v souvislosti se zdravotními důvody pro propouštění a lékařským posudkem bychom se vás chtěli zeptat, jak často čelíte případům, kdy zaměstnanci pozbývají dle lékařského posudku dlouhodobě zdravotní způsobilost. Jestli je to třeba něco, s čím jste se už aspoň někdy setkali, nebo je to problematika vám úplně vzdálená. Zatím to vypadá, že pouze malá část účastníků se s tím potkává. Ještě chvilku počkám, pokud se ještě někdo přidá k hlasování, ale vypadá to, že všichni, co se s touto problematikou často setkávají, tak už odhlasovali. A výsledkem je 88% hlasujících, kteří, teď to trošku kleslo, takže 85% hlasujících, kteří této, se s tou problematikou často nesetkávají a naopak pouze 12%, kteří tuto problematiku řeší. Samozřejmě není to otázka jednoduchá a doufám, že ty informace, které my jsme tady řekli, vám trošku pomohly se v ní zorientovat. A my bychom překročili po zdravotní způsobilosti k dalším důvodům pro skončení pracovního poměru. A to otázka nadbytečnosti a případně ukončování pracovních poměrů jako takových. Já tady k tomu opět se jedná o, řekněme, řadu judikátů, které v poslední době se na toto téma objevily a které opět tady tu velmi jinak problematickou otázku výpovědi z důvodu nadbytečnosti ještě do nějaké míry zatemnily a opět se vyplatí na ně poukázat, protože přeci jen ten výpovědní důvod pro nadbytečnost je nejčastěji používaným výpovědním důvodem. Co v téhle souvislosti tedy může být důležité, je otázka jednak toho rozhodnutí o organizační změně. To rozhodnutí o organizační změně musí být přijato nepochybně předtím, než je dána výpověď. To je v tuto chvíli zcela zřejmé. Co je taky jednoznačné, je, že není nutné, aby bylo přijato v nějaké formě. To znamená, ta písemná forma není nutná, nicméně my z důvodu průkaznosti v případném soudním řízení doporučujeme ve formě pouhé listiny o tom, o jaké organizační změně bylo rozhodnuto. Zákon, ale jak jsem říkal, takovou formu nepředepisuje. Kdo může o organizační změně rozhodnout, to do této chvíle se uvádělo vždy striktně, že se má jednat o statutární orgán. My jsme tedy doporučovali, aby to rozhodnutí podepisoval například jednatel ve společnostech s ručením omezeným. Podle našeho názoru nicméně není vyloučeno ani to, aby na základě adekvátního pověření tady to rozhodnutí přijala i osoba, která jinak je oprávněna činit pracovně právní úkony jménem zaměstnavatele. Nicméně z důvodu opatrnosti i nadále doporučujeme, aby tam, kde to je možné, aby to rozhodnutí, pokud už se vyhotovuje v té písemné formě, podepsal skutečně statutární orgán. Pokud jde o to, jakým způsobem má být to rozhodnutí komunikováno zaměstnanci, kterého se týká, pak i zde jsou pravidla relativně uvolněná, to znamená, není zapotřebí to komunikovat žádným zvláštním způsobem a ten zaměstnanec se o tom může dozvědět prakticky až ve výpovědi, tím, že vlastně jednou z těch povinných náležitostí výpovědi pro nadbytečnost je i označení toho rozhodnutí přijatého příslušným orgánem v příslušný den, na základě kterého ten zaměstnanec se stal nadbytečný. To znamená, nejpozději tady v té výpovědi je možné toho zaměstnance s tímto rozhodnutím seznámit. Není ale vyloučeno, aby se tak stalo i separátně nebo jinak. Pokud jde o nabídkovou povinnost, tak ta vlastně v novém zákoníku práce již není. To znamená, zaměstnavatel není povinen
nabízet zaměstnanci jinou vhodnou práci. Je to určitá kontroverzní věc z toho důvodu, že byť ze zákona jednoznačně vypadla, to znamená od té doby se mělo za to, že nabídková povinnost neexistuje a ta povinnost tady není, tak současně se tu a tam v těch rozhodnutích nejvyššího soudu objevuje v nějakých souvislostech, kde zřejmě si přece jen zdá, že by bylo fér, aby ta nabídka byla učiněna. Takže my úplně nejsme si jisti v některých případech tím, že ta nabídková povinnost tam není. Vyvstává to velmi například za situací, kdy se to pracovní místo ruší třeba jenom částečně a nebude už obsazeno na plný, ale pouze na částečný úvazek, pak samozřejmě je otázka, jestli zaměstnavatel má právo zaměstnance z takového místa propustit, anebo je povinen mu nabídnout vlastně pracovní smlouvu na zkrácený úvazek. Jak říkám, zákon tu nabídkovou povinnost nezná, takže my spíše vycházíme z toho, že nikoli, ale musím upozornit na to, že v tom rozhodování nejvyššího soudu se tady ta zmínka, zejména tady u toho zkrácení toho úvazku, tu a tam objevuje. Pokud jde o druh práce nebo pracovní místo, tam už snad je relativně vyjasněno, že to, co se ruší rozhodnutím organizační změny, je skutečně to pracovní místo a ten druh práce není tímhle nějak zasažen a dokonce je možné, aby zaměstnavatel měl jiné pracovní místo se stejným druhem práce a přesto toho zaměstnance propustil. Takže tady v tom ohledu je ta judikatura relativně flexibilní. Tak, já bych řekla něco k daňovým dopadům částek vypláceným zaměstnavatelem v případě neúspěchu či soudního smíru. Tady pozor, jejich daňové ošetření se bude většinou řídit tím, co ty částky nahrazují. A může se klidně stát, že soud rozhodne o výplatě náhrady mzdy zpětně za všechny uplynulé měsíce, kdy ten pracovní poměr podle soudu trval a nebyl přerušen. Takže je potřeba počítat s tím, že a je potřeba dobře číst soudní rozhodnutí a je potřeba pak počítat s tím, že je nutné odvést jak daň, tak případně pojistné. A pozor na to, ke kterému dni se pojistné bude počítat, jak se bude zacházet s maximálními vyměřovacími základy a tak podobně. Takže tady jsme zase se vracíme k tomu formalismu, který už tady byl uvedený na začátku, ale často záleží na tom, jak soud tuto náhradu pojmenuje. Tak. A já jenom ve zkratce dvě relativně aktuální rozhodnutí, která je dobré, abyste o nich věděli, byť z nich nemusíte pro svou praxi nutně teď nic vyvozovat, tak jenom pro update. Nález ústavního soudu, o kterém bych chtěl mluvit, byl vydán vlastně už v zimě a řešil kontroverzní věc toho, zda je možné, aby u soudu byl použit důkaz nahrávka nějakého rozhovoru mezi zaměstnancem a zaměstnavatelem, která byla pořízena zaměstnancem bez souhlasu toho zaměstnavatele. To byla věc, která předtím byla řešena řadou soudů. Byly tady názory, že se jedná o projevy osobní povahy, to jest o nepřípustný důkaz. Ústavní soud tady ale rozhodl v tom směru, že zaměstnanec jako slabší strana má mít tady tuhle možnost se tímhle způsobem bránit a uplatňovat svá práva u soudu a nejedná se tedy o porušení osobnostních práv zástupců zaměstnavatele, pokud taková nahrávka je zaměstnancem pořízena a potom u toho soudu použita. A v neposlední řadě nedávný judikát nejvyššího soudu k velmi problematickému tématu souběhu funkcí, které snad už bylo u všech vyřešeno, ale přesto pokud ne, je to judikát, který nám spíš zase přidělává starosti nebo vystávají z něj otazníky, protože do nějaké míry v nějaké situaci souběh funkcí připouští. Bohužel, když o těch rozsudcích mluvíme s soudci nejvyššího soudu, občas jsou překvapeni z toho, že se z těch jejich rozsudků dělají obecnější závěry a upozorňují, že ta jejich rozhodnutí jsou platná pouze v případech, ve kterých byla také vydána. Takže
My ten rozsudek vnímáme, uvidíme, jestli bude znamenat nějaký obrat tady v téhle judikatuře, třeba podle té právní úpravy, která teď je, ale jinak i nadále ten náš názor je ten, že souběh funkcí není dovolen a že doporučujeme, aby nebyl zaváděn, případně byl odstraněn ve společnostech. Já teď překročím k daňové oblasti. Taky se nám tady objevilo pár zajímavostí. První judikát, který si můžete případně podle čísla vyhledat, kdyby vás to zaujalo, nebo se na nás obrátit, se týká závislé činnosti. Tady nám soud rozhodl po delší době opět v neprospěch zaměstnavatele. Byla to situace, kdy jedna osoba působila v podstatě ve dvou rolích ve společnosti, přičemž tvrdila, že z jedné z těchto rolí je nezávislým subdodavatelem, externím spolupracovníkem na živnostenský list a soud rozhodl, že tomu tak není a že je potřeba sledovat všechny znaky daného vztahu. Takže opět pozor, spolupráce na živnostenské listy možná je a soudy zdůrazňují svobodnou vůli smluvních stran, ale má to své limity. Další judikát je naopak příznivý, týkal se společníka, který společnosti fakturoval zároveň své služby jako osoba samostatně výdělečně činná. A tady nám soud rozebíral podstatu vztahu mezi těmito dvěma stranami a uvedl, že pokud se jedná o vztah obchodně právní povahy, kdy ten společník poskytoval obdobné služby, on to byl geodet a poskytoval obdobné služby jak tomu SROčku, kde byl společníkem, tak i několika dalším externím společnostem nespřízněným. A soud řekl, že v těchto případech je možné na to pohlížet jako na naprosto nezávislé osoby a nejedná se o odměnu, která by souvisela se závislou činností společníka pro společnost. Takže to je pro zajímavost a další judikát se týkal nákladů na pohoštění, kdy je potřeba dávat si pozor. Pokud třeba pošlete zaměstnance na takzvaný team building, tak se vám může stát, že pokud to špatně upravíte, špatně zargumentujete, tak vám soud označí tyto náklady za náklady na reprezentaci, které jsou z daňového pohledu daňově neuznatelné. Je opět otázka k zamyšlení. Řeknu něco stručně o tom, co se chystá od roku 2016. Zase si na začátku připomeneme, co by se změnit nemělo, a to především superhrubá mzda, na kterou už jsme si snad všichni zvykli a ministerstvu financí se sice nelíbí, ale zatím nebyl nalezen způsob, jak se s tím efektivně vypořádat. Takže způsob výpočtu daně z příjmu ze závislé činnosti by měl zůstat pořád stejný a nemělo by se měnit ani ošetření zaměstnaneckých benefitů. Alespoň tak to říkají dosavadní informace, které jsou k dispozici. Co by se mělo změnit, je druhý pilíř důchodového systému. Prostředky, které tam jsou, by se měly vyplácet, já tomu ještě řeknu blíž. Naopak rozšiřuje se osvobození od daně z příjmů na penzi ze třetího důchodového pilíře, dřívější penzijní připojištění s nějakými podmínkami. A zvažuje se dále i další zvýhodnění třetího pilíře. Právě kvůli tomu, že zaměstnanci už nebudou mít možnost připojistit se na důchod nebo přispět si na důchod ve druhém pilíři, tak se vymýšlí, možná jste zaslechli o důchodové komisi, vymýšlí se, jakým způsobem umožnit a zpřístupnit spoření zaměstnanců na důchod jiným způsobem, třeba ve třetím pilíři. A ještě řeknu stručně k tomu druhému pilíři, pokud vy nebo vaši zaměstnanci se účastní, abyste věděli, na co se připravit. Fondy by měly být uzavřeny ke konci tohoto roku a to znamená, že už nebude možné se nově přihlásit. A během roku 2016 by si stávající účastníci měli vybrat, jakým způsobem chtějí naspořené prostředky získat, buď v hotovosti nebo na svůj účet bankovní, a nebo si mohou vybrat, že tyto prostředky budou převedeny na jejich penzijní připojištění
nebo doplňkové penzijní spoření, to znamená ten třetí důchodový pilíř. Takže o ty prostředky v žádném případě nepřijdou, všechno, co si do druhého pilíře dali, tak zůstane jejich, včetně těch prostředků, co byly převedeny ze státního pilíře na ten druhý pilíř, ale buď to dostanou v hotovosti nebo na třetí pilíř. Takže to asi tak, co nás čeká. Vždycky mluvíme o tom, co je v daném, k danému okamžiku známo a dostupno. Budeme určitě v našich předáváních informacích pokračovat, pravděpodobně až po letních prázdninách. Do té doby třeba už budeme definitivně vědět, jaké legislativní novinky by se měly od roku 2016 přijmout, minimálně aspoň v nějaké verzi k připomínkám. Takže s tím vás určitě seznámíme. Budeme se také věnovat práci s mladou generací, kde se nám objevuje teď hodně nových otázek a třeba práci na sociálních sítích a tak podobně. A budeme rádi, pokud se na nás obrátíte třeba i s tipy, co by vás zajímalo, čemu bychom se měli věnovat. Dostali jsme tady několik dotazů, na které odpovíme asi samostatně, protože teď už to nestihneme, takže děkujeme za ně, ozveme se. Já si dovolím vyjádřit ještě stručně k poslednímu dotazu, který zní, zda bude schváleno jedno inkasní místo. Nevím, jestli bohužel nebo bohudík, ale zatím tento projekt byl odložen. Já jsem se na jeho přípravě i osobně podílela na ministerstvu financí a poté, co ten projekt byl tak nějak odsunut, tak jsem se odsunula z ministerstva financí prozatím také. Pravděpodobně se v nejbližších letech, aspoň za této vlády, tato otázka otevírat nebude. Nejdřív tedy někdy rok 17, 18, že by se vůbec začalo o tomto tématu hovořit. Takže přestože idea byla zjednodušení komunikace zaměstnavatelů s úřady a zjednodušení vůbec poplatníků v jejich životu s úřady, tak zatím se vláda věnuje jiným prioritám. Jestli jste zaznamenali elektronickou evidenci tržeb a kontrolní hlášení pro DPH. Takže jednotné inkasní místo zatím nás nečeká, dokonce ani ta superhrubá mzda se, která taky byla součástí navrhovaných změn, její zrušení, tak taky se měnit nebude. Takže tímto vám děkuju za pozornost, za účast. Budeme rozesílat ještě link na archiv tohoto webcastu, pokud byste si chtěli něco připomenout. A budeme se těšit na slyšenou někdy příště a přejeme vám zatím krásné léto. I když dneska to moc letně nevypadá, tak věřím, že ještě sluníčko přijde. Děkujeme a naschledanou. Naslyšenou.